Zdraví vás tým MAN. Za mnou už ho vidíte. Nový model nákladního vozu pro rok 2022. I přes moře chvály, kterou jsme minulý rok slyšeli ze všech stran, jsme nezaháleli a pro nadcházející rok jsme připravili několik novinek. A to jak u produktového portfolia, digitálních služeb i nabídek zákaznického servisu. Simply My Truck. A nyní se těším, jak vám spolu s týmem MAN představíme novou modelovou řadu. Můžete vidět, že nový vůz nemá klasická zpětná zrcátka. Místo nich má MAN OptiView. Tento nový systém nahrazuje tradiční zrcátka kamerami a displeji a je k dispozici pro všechny kabiny. Hlavní výhodou systému MAN OptiView oproti tradičním zpětným zrcátkům je optimalizované zobrazení poskládané do jednoho obrazu. Řidiči se tak stačí podívat pouze na jeden displej a má hned přehled o veškerém dění například na straně spolujezdce. Tomu enormně usnadňuje řízení a zvyšuje aktivní bezpečnost. Druhou novinkou je MAN Cruise Assist. Asistenční systém pro dálkovou dopravu, který opět rozšiřuje možnosti a funkce již známého asistenčního systému pro jízdu v koloně. Tento asistenční systém nyní nabízí spolehlivé řízení vozu při jízdě v jízdním pruhu i při předjíždění do vedlejšího pruhu, a to v rámci celého dovoleného rychlostního rozsahu. K tomu využívá signály z čelního radaru a čelní kamery. Řidič tak nemusí ovládat volant ani hlídat udržování odstupu. Tím se zvyšuje aktivní bezpečnost a snižuje se nebezpečí nárazu do vozů stojících vpředu a nebezpečí kolizí při přejíždění do vedlejšího pruhu. A nyní třetí novinka. Změna jízdního pruhu v hustém provozu je pro řidiče nákladních vozů často skutečnou výzvou. My mu nyní přinášíme asistenční systém bránící kolizi při změně jízdního pruhu, který zpracovává signály z bočního radaru. Jestliže systém detektuje ve vedlejším pruhu dalšího účastníka silničního provozu, pošle řidiči na displeji varování. Pokud by řidič přesto pokračoval v manévru a chtěl přejet do vedlejšího pruhu, systém zasáhne a zabrání kolizi. Toto enormně zvyšuje aktivní bezpečnost. Tohle je nová, aerodynamicky optimalizovaná sluneční clona známá z řady Individual Lion. Odteď je k dispozici pro kabiny GX a GM. Jako vizuální prvek potrhuje moderní prémiový vzhled vozů MAN TGX. A nejlepší na tom je, že dokonce šetří spotřebu paliva oproti kabinám bez slony. Emisní norma Euro 6e od 1.1.2022 zpřísňuje pro registraci vozidel rámcové podmínky pro zákonem předepsané mobilní měření emisí. Následná úprava výfukových plynů a řízení teploty motoru tak byly ještě více upraveny, aby bylo bezpečně zajištěno splnění normy Euro 6e. Program motorů splňujících Euro 6e je k dispozici v plném rozsahu. Spotřebitelské testy a testy odborných časopisů to ukazují jasně. Účinnost paliva je u nové MAN Truck generace na špičkové úrovni. My ale neusínáme na vavřínech a přinášíme další inovativní novinky. Dynamická úprava točivého momentu udržuje provozní parametry v jízdním programu Efficiency Plus na optimálních provozních hodnotách. Točivý moment se může snížit až o 500 Nm, což může ušetřit spotřebu paliva. Aby se nemuselo podřazovat, lze točivý moment kdykoliv opět zvýšit. A ještě jedna novinka u motorů D26. Při aktivované funkci MAN Efficient Roll se snižují otáčky při jízdě v režimu plachtění z 600 na 550 otáček. I toto přináší úsporu paliva. Převodovka MAN Tipmatic bude v budoucnu ve všech standardních tahačích těžké řady vycházet z Tipmatic 12. To přinese vyšší užitečné zatížení a výrazné snížení spotřeby paliva.
V rámci celkové bilance se spotřeba paliva u modelů standardních tahačů pro rok 2022 s motorem D26 a uvedenými novinkami, jakož i s aerodynamicky optimalizovanou sluneční clonou a převodovkou Tipmatic 12, sníží o více jak 2%. A nyní jdeme k tobě, Štefane, co je nového v zákaznickém servisu? Pro rok 2022 jsme ještě více optimalizovali naše známé služby MAN Service Care a MAN Now a rozšířili je o několik novinek. Se službou MAN Service Care v balíčcích S a M zvyšujeme dostupnost vozidla pro naše zákazníky prostřednictvím výhledového plánování a inteligentního kombinování návštěv servisu. U služby Service Care M mají zákazníci navíc možnost provádět údržbu sami nebo jí pověřit jednu ze servisních dílen MAN. V dalším nástavbovém stupni služby MAN Service Care L zlepšujeme náš havarijní servis a rovněž snižujeme předvídané poruchy. Se službou MAN Now dostává zákazník vybrané novinky z balíčku Over the Air, pomocí kterých může dodatečně upravovat softwarovou konfiguraci svého vozu, aniž by musel navštívit servis. Tak má například k dispozici funkci tempomatu MAN Efficient Cruise, řízeného pomocí GPS nebo dodatečné jízdní programy MAN Tipmatic. Pro nový rok ale nemáme připravené jen digitální novinky. V této souvislosti postupně rozšiřujeme i naše klasické portfolio příslušenství MAN. Nabízíme tak například klasické komfortní výrobky, koberečky, potahy sedadel, dále pak stylové výrobky, jako je střešní držák nebo projektory pro vstupní dveře s celým naším sortimentem. K tomu mezitím přibyly i další asistenční systémy, jako jsou klasické kamerové systémy pro couvání nebo systémy bočních kamer, se kterými postupně rozšiřujeme naše portfolio. Naše oddělení After Sales je a nadále zůstává i ve své nové roli, kdy odpovídá za řízení zákaznického servisu silným a důležitým partnerem pro naše zákazníky. Vaneso, jaké novinky nám můžete nabídnout z oblasti digitálních služeb? I my tu máme nachystaných několik novinek. Naši zákazníci budou mít samozřejmě i u modelů pro rok 2022 k dispozici naše celé digitální produktové portfolio. Navíc přinášíme i cenné aktualizace, jako například v oblasti analýzy výkonnosti nebo podpory řidičů. Naši zákazníci získají v roce 2022 automatizovaný systém pro jízdní reporty a výkazy jízd. Tyto zprávy přinášejí pokrok ve sledování výkonnostních hodnot během určitého času. Analýza způsobu jízdy tak bude pro naše zákazníky ještě jednodušší, protože už nebudou muset tyto reporty sestavovat ručně. Vedle toho budou naši zákazníci v budoucnu dostávat cenné informace o používání asistenčních systémů, jako například MAN Efficient Cruise. V rámci evidence se navíc bude zaznamenávat i venkovní teplota jako důležitý parametr pro účinnost motoru. Naši zákazníci budou mít rovněž možnost individuálně si upravovat výpočetní bázi pro generování jízdních hodnocení. Tak si zákazník bude moci nastavit individuálně maximální rychlost. Pro zajištění rychlého zvýšení efektivity bylo pro nás obzvláště důležité pomoci i našim řidičům, aby se mohli zlepšovat ve způsobu jízdy. V aplikaci MAN Driver App se tak řidiči bude vedle výkonnostních hodnot zobrazovat i doporučení, jak řídit efektivněji. Digitální služby tak jsou a zůstanou i v roce 2022 silným partnerem našich zákazníků. Floriane, jaké máš zprávy z úseku MAN Individual? Děkuji za slovo, Vaneso. I my tady v MAN Individual budeme v roce 2022 spolehlivým a silným partnerem. Naše široké produktové portfolio, orientované na zákazníky, kompletně splňuje emisní Euro 6e a je plně k dispozici. Z bezpečnostního hlediska je důležitým produktem náš kamerový systém, pokrývající 360 stupňů okolo vozidla pomocí 4 kamer, které jsou namontované na každé straně vozidla. Tento systém
nabízí řidiči kompletní, ničím nerušený přehled o okolí vozu při manévrování nebo odbočování. Druhým produktem od MAN Individual je náš asistenční systém VTA, Video Turn Assist, který detekuje objekty v mrtvém úhlu na straně spolujezdce. V praxi to znamená, že pokud je v tomto mrtvém úhlu nějaký objekt, zazní varovný signál. Plně automatická převodovka Allison řady 3000 se 6 rychlostmi bude od ledna 2022 k dispozici u modelové řady TGM pro emisní normu Euro 6e. Se svými 6 rychlostními stupni nabízí rozjíždění bez upotřebovávání převodovky a nepřerušované vysoké zrychlení. Tento produkt završuje naše portfolio a je určen především pro segment požárních a zásahových vozidel a vozidel komunálních služeb. Tolik od MAN Individual. Martine, je to tvoje. Musím říct, že naše modely pro rok 2022 nastavují pomyslnou laťku pro naše konkurenty pořádně vysoko. Za to bych chtěl poděkovat celému týmu MAN. Simply My Truck nabízí mnohé. A nyní bych popřál nám všem a našim modelům hodně úspěchů v nadcházejícím roce.